Megatrefa, hra od Fortuny o jackpot, aktuálně 550 tisíc korun. Musíte trefit 6 přesných výsledků vypsaných zápasů, abyste třeba lépe typovali. Mám tady záložníka Bohemky Rudolfa Reitera. Rudo, ahoj. Ahoj. Jak typuješ mimochodem? Obecně. Dobře. Jo, pochválím se. Tak pozor, Plzeň, Sparta, šlágr kola, jak to dopadne? Remíza 1-1. Hmm. Dukla Zlín. Dukla 1-0 Dukla. Vyhraje. Hmm. Slovácko Opava. To je těžký, ale troufnu si odhadnout 0-0. Tady gol nepadne. Liberec Olomouc. Věřím Olomouci. Jo? Věřím Olomouci. Ty jsi zažil? 2-1. 2-1 vyhraje Olomouc v Liberci. Baník Slávia. Sparta dokázala na Baníku vyhrát. Co Slávia? Už jsme hráli s Baníkem i se Sláví, ale přece jenom si myslím, že ta Slávia je přece jenom kvalitnější, takže vyhraje 1-0. A Teplice Jablonec? Taky těžký. Teplice na tom nejsou úplně nějak nejlíp, ale zase hrajou doma a musí. Hmm. Jablonec teď bude hrát, je čeká Plzeň, že jo? Hmm. 1-1. Tak, tolik tipy Rudy Reitera, držíme palce.